Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Holky taky zdraví. Vyrazili jsme po obědě na procházku hledací a projdeme tady místa, kde jsme ještě nebyli, nebo kde jsme byli, to je jedno. A podíváme se, jestli tam nebudou ty uprchlíci. Jak se nám nechce nic dělat, tak jsme si říkali, že se tady projdeme, tak jsme vyjeli do této vesničky, zaparkovali a jdeme se podívat na bunkr, který je tady nahoře, tamhle. Jdeme se podívat, kam míří a pak pojedeme tady na jedno místo a do jednoho divokého údolí, kde je pěkná chata. Kdo zná, ví, kde to je, tak neříkejte, kde to je. Tady jsou nějaký plechy. Pěkný posezení, veď? A tady je bunkr, pojďte se podívat. No, pojďte se podívat například ten bunkr. Ty vole, že do toho šlápne, já se... Picnu. Jdeme na bunkr. Jo, včera teklo víc vody, když jsme tady jeli. Víš? Včera to bylo podstatně víc rozvodněn. To nemáme jít tam nahoru. Jo, ale tady se třeba podívat na ten bunkr. Hezky. Protože ten je tady schovaný, tamhle, v křoví. Jo, ten strom taky vypadá, že chce spadnout. Doufám, že nespadne, až tudy budeme projíždět. No. Snad ne. Já už vidím bunkr. Bunkr. Tady? Řapík. To je řapík. Tady je vles. Tady je vles do bunkru. Aha, baterku jsme si nevzali, viď? Co jsme si nevzali? Baterku. A tam budou pavouci. Pavouci v bunkru? Jo. Aha. A tady mířil na tu cestu a louku. Tam je potom další. A má ještě střílu na druhou stranu. Tam je kulomet byl. Kulomet. To je řádná bříza. Krásná. Cítíš to taky tak, strome? I teda moc daleko neviděli. Toto tady nebylo. Protože tady by pěkně viděli na ten most a na příjezdovou cestu tam. A tam byl ještě jeden bunkr. A pak je ten pozorovák ze zhora. Tak to musím prolézt taky asi, ne? V pohodě. Tak pojď, vem to tady nahoru, jak jsi chtěla, tamhle po té stezce. A pojďme se podívat na ten horní bunkr, jaký je tam výhled. Tady, běž. No dělej. Kamzík. Zaber, 4x4. No ty blavo, chodíš tady. 4x4. 4x4. Jak mu to hrabe u závěrka? Pecka. 4x4 je 16, ano, to jsem nechtěl říct. Ty mohli růst poďobáci. Energii. Tak já se taky najdu. Tenhle malý. No počkej, na ten jdu já. Já nemůžu říct. Já to jsem koala. Jsi koala? Škoda, jsem to nevěděl dřív. To je strom. Škoda, že je mrtvej už. Protože tady je sežraný. A už se drží z posledních sil, se obávám, že ho sundají. Ale ten je bombastický. Nádherný, veliký. Wow. Pojďme přes vodu. Vemte, dejte mu trochu síly, ať ještě pár let vydrží. I když podle té kůry už moc dlouho nevydrží. Že ho obejmeš. Taky to slušně sfouklo. Tady pojď. Tady do kouši. Tak tam byl taky slušně vyžraný vevnitř.
A tamhle ty balíky toho jmelí. Tam. A ty na těch jedlích taky. Krásný mlíčko. Cože, já si to beru. Neuklouzneš, že ne? Ne. Proti skluzový sněhuli. Slušně se to zlomilo, to muselo být racho, jak to spadlo. Zkusíme to. Pomalu, Loki. Hej, jsou chaty. Je statek velký. Husí farma, myslím, že husí. A tamhle potuček. Nebo nějaká voda. A jo, ten bunker je tady nad náma. A asi to zkusíme tady nahoru. A běžte kamzíci. To je dobrý pozorovací bunkřík. V létě tam hadi budou. Teď nie. Prkni na lavičku. Kudy se tam leze? Tu tím, hele. Tam to je větrací. Ty jo, počkej, podrž mi Lokiho, já jdu dovnitř. Drž ho. Nechoď tam s ním, bude tam sklo, rozřeže si nohy. A tady je pahínko. A cigár. Tak tamhle po té polněřce přes tu planinu jsme přijeli. Jen tak, že jsme tam neuvízli. A tadyhle dole při tou chajdou jsme sjeli. Tu krásné baráky tady. Tady teda ty chaty, ale... A když to o tom zaroste, tak to bude v pohodě. Ale ta vesnice je moc pěkná. Tadyhle ten statek je nádherný. A na konci pozemku mají hřobík, kterým závidím. Je vlastně jeden hřob tam. Další je to, a ještě jsem viděl jeden tam. Že jsou tady asi 3, 4. Prostě dost. Taková vesnice. A tady dole pod náma Outerák. Teda Outerák, Outerský potok. Čistá voda. Slušnej prout. To jsou pěkný kamínky. To jsou krásné oblázky, holky. Tyhle ty křemeny. Wow. Aha. No, tebe voda. Ty jo, tady ta bývalá bobří hra. Voda jim to vzala, můžou stavět znova, ale je tady podem lepí. Akorát tam zahučet i s tím. Ono je to od hryzan, od bobrů.
slušně zahryzal. A jak ti sluší? Máš žižu, to vyžívám píse z uteráku. Ty se vykoupeš, kámo. Si koupeš? Je sobota, tak teď se koupeš. Ano, taky se žerám od bubru. Ne, nesmíš. Z boku. OK, a nespadneš? Nebo spadneš? Tak pojď. Dobrý. Prstýnek od zimní královny. Kdyby bylo léto, tak bys ani nepoznal, že je to léto. To bylo moudro dne. V létě by tady let nebyl. Všechno zničí. Teď jsi s máhlem natřela. Jsi budeš domů? Skvělý. Já jsem chtěl vyzkoušet. Ty by se mohlo hodit k chalupě a bavili bychom se těch předokolek, který v zimě nic nevyjeli a tak. A jo, celkem dobrý, jenom teda, že budu v neděli vracet, si nejsem úplně jistý, si muset jít z domičky, pač to je nějaký jako zabahněn, co? Nebo se mi to jenom zdá? Prostě ty cesty jsou tady mizerní. Tak takovýhle auto se bude hodit, no. Další tank. Uvidíme. Rozmyslím se, buď pojedu do myčky, nebo u nás zůstane. Tato. Co? Máte někdo zkušenost s první generací Kia Sorento 2,5 diesel manuál? Napište, si jo nebo ne. Tohle je fakt luxusní uhlí. Jenom teda, co jsme začali scházet tady ze zhora, tak prostě nám to chroupe pod nohama, je to tady zmrzlý. I když všude okolo to je rozbředlý, je nějakých 6-7 stupňů,
tak tady dole jsme přicházeli a klesala ta teplota a fakt jsem cítil, že prostě už teď nám mrznou tváře, že je tady kolem nuly, fakt jako nádherný údolí v létě, když budou hice, tak tady to může být úplně super. Spousty vody, spousty potůčků, spousty skal, tak jako moc pěkný. Tady pojď doleva, pojď. A tady se jdeme podívat k jedné chajdě. Třeba tam ty naši uprchlíci budou. Bomba tohle. Vidíte tam ten placák? Ten má možná 5 metrů na dílku a 2,5 na šířku. Ten by se mi líbil jako stůl na tábořiště. Ten byl dobrý, ne? A kdo ho tam dostane? Vidíme se k chatičce. Jenom vám to ukážu. Kdo víte, kde to je, tak ticho. Si zlomil nohu. Tak, nakonec vám to neukážu. Fakt jako hezký místo, hezký udělan. A nechtěl bych to někomu provařit, takže vám to nepovím. Ale fakt jako hezký místo. Jsem se zajíbá tě pokecat s těma, kdo to tady má. Mají kaď budku se světlem. To byla 7 krkavců. Moucí kůra. Aby jsme byli fit to plavat. A zase tohle. Já pár rád špagety. Pak vyrazit. Ta cesta. Svážnice. Po tý se dostaneme až na louku. Co? Co holky, pojď. Tady už jsme na louce. Tady je to splundrovan, ale jsou tady hezky ty buky vpravo. A pak to padá dolů, vidíme, co tady vysází. Tak jo, to je vše. Díky za pozornost a u příštího videa zase. Ahoj. Ty máš míček. Ty máš míček. Dáš ho sem. Dáš ho sem. Přiš. Nejsi vidět s míčkem.